Zdravím všechny a vítám vás u mýho druhého videa s něčím. Tady to video bude Draw My Life. Neumím malovat, takže mi prosím nenadávejte. Narodila jsem se 1. července 2005. Takže tenhle rok mi bude 11 let. Když jsem byla malá, žili jsme v malém rodinném bytě, dokud ho babička neprodala. Byl tam krásný bazén a hlavně jsme si tam užívali. A babička říkala, že to je k nic čemu. A měla tam krásné kytky. Počkejte, já si vemu jenom jinou fixu. A byl mi tak jenom 1 měsíc, když jsme se tam přestěhovali. Teď žijeme ve velikánském paneláku, ne jako Hogi, ne jako ostatní youtubeři. Nebydlím ani na Slovensku, bydlím v Ústí nad Labem. Ten velký panelák se jmenuje Cold Room. Jednou jsem se šla podívat až nahoru a bála jsem se, že spadnu. Teď už jsem větší a chodím do školy. A mám tam hodně kamarádek. Kamarádů a ostatních lidí. Pančelka mě nikdy nebude mít ráda. Jenom jsem napsala blbě jsem napsala do kraje výsledek a hnedka mi dala -5 bodů, nebo 2 body. A moje nejlepší kamarádka je Tereska Vopálková. Určitě se koukněte na její channel. Pak Lenička, to je tak nějak středně. To je takový náš skřítek, který každýho rozesměje. A pak je myslím, že Esterka. A my pojedeme do školy v přírodě. A napíšu to zkráceně. ŠVP. A budeme takhle na pokoji. Jsou to prostě nejkamarádky. A hlavní je, že mi vždycky při všem pomůžou a prostě vždycky zůstanou v mém srdci. Prostě jsou nej. Tak pro tento díl to bylo všechno. To bylo všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil, tak nezapomeňte dát palec nahoru. Prosím. A čauky!